Vítejte u páté lekce videoškoly hry na rezofonickou kytaru. K americké bluesové tradici neodmyslitelně patří také gospel a proto si dnes jeden zahrajeme. Bude to písnička, která je mou vlastní verzí tradicionálu You Gonna Need Somebody On Your Bond, kterou jsem nazval Nemusím se bát. Dnes budeme hrát v D ladění, v otevřeném D ladění, tedy Open D. Palec tedy střídá strunu E a strunu D. Hrajeme vlastně ob strunu. V kombinaci s ostatními prsty. Nyní se budeme věnovat celé melodii písně. Začínáme na struně H. A nyní melodie ve sloce. A dále to samé. Nyní propojíme opět levou a pravou ruku. Pokračujeme s lokou.
Takže teď ještě jednou a pomalej. Zvuk rezofonické kytary je tvořen rezonátorem, hliníkovou membránou, která se ukrývá pod tímto krytem, na rozdíl od kytary dřevěné, klasické, kde hraje přední deska. V podstatě rozeznáváme tři typy rezonátorů, a tedy tři typy rezofonických kytar. Biskvit, single cone, který poznáte podle dřevěného biskvitu, v kterém je vpravená kobylka. Ten leží na rezonátoru a rozeznívá celou kytaru. Dalším typem rozšířeného rezonátoru je takzvaný spider. A trikon, což jsou v podstatě tři biskvit rezonátory ve zmenšeném rozměru, propojené mezi sebou. Typ rezonátoru a materiál těla, v kterém je rezonátor osazen, má přímý vliv na výsledný zvuk kytary. A ten je závislý na osobním vkusu každého kytaristy. Proto si přijďte vybrat na kamennou prodejnu. Jen tak pro zajímavost, takhle zní biskvit v kovovém těle. Pokud se vám dnešní lekce líbila, nezapomeňte na like, případně komentář, odběr, a v příští lekci naschledanou.